Tenhle vlog vydám s měsíčním zpoždění, je to absolutně bez filtru, takže doufám, že vás bude bavit, je to můj úplně první vlog tady na YouTube, tak jdeme na to. Zdravím všechny, vítám vás u tohoto týdenního vlogu, vypadám naprosto šíleně, protože jsem se asi před 10 minutama zbudil. Ukážu vám, jak vypadá můj týden, kdy jsem ještě trošku zraněný, ale doufám, že generálku už tenhle víkend budu hrát. Tak uvidíme, no. Odjíždíme na soustředění, tak uvidíte i co děláme na soustředění a tak dále, tak se těšte. Já už tady dělám snídani, minutové ovesné vločky, protože úplně nestíhám. Máme se z 9:30 na Davidský, je 8:54, no, ještě jsem nesnídal. A odjíždíme na soustředění do Blšan. Tak vyrážíme na soustředění. Jak se těší, brosky? Dobře. Jak se těší Vojta? Dobře. Jedeme do Blšan, cca hodina cesty, já už mám vycházkový, Ambi nemá, divný. A těšíme se, bude to super, protože budeme hrát asi na sněhu nejspíš. To nese. A tady máme nějakýho bezďáka, který k nám chce mluvit. Děláš! Zapomněl jsem uklidit vysavač, ale to jsou malý věci. Jedeme uklízet cítět. Budeme to uklízet z háčky. Karáže vůbec. Karáže nebudeme mít ani kde to uklízet, protože bychom se museli vidět to hřiště. Tak teďka budou píčovat. Jdeme uklízet, kámo. Já tady mám vysavač, sorry. Nejvíc tam moc budeme dělat, ale už tam nebude uklízet. Musíme odklidit hřiště. Já ho jdu dát do kufru. Dík. Room tour, ve stolečku. David poprvé zkouší červený bílé, ani neví, na co to je, protože to není vůbec žádný profík. To je proti blokaci modrého světla, abys lépe usínal. A lépe se ti spali. Ty jsi golfista, zapomněl. Tady máme Honzu Tobišku, number 2. Tady samozřejmě pro ty na kreativu od Goody. Kód Seberle 5. Veď? Seberle 5. Sleva 5%. Polívečka ve stolečku. Jo? Moc dobrá. Jak ti chutnula šlechtička? Výborný. Tobě? Dobrá, trejšový nákyp. Tady přišel na turnájek, ale dostane plnou bídu. Zatím 0-0. Zatím jsem lepší, vole. To určitě, ty vole. Tak jsme po tréninku a jdeme do reggae. Pičo, to jsou trapézy jako magor. Ukaž to, vole. Ne, mě ne. Zase sobě, někdo půjču. Tak, tohle je to reggae? Dobrý reggae. Ty vole, to vypadá dobře tady. Dízivečka. Saunička. Ty vole. Tak tohle je mocný jako. A tady jsou ještě stoly na masáž. Ty vole, docela dobrá reggae. To vypadá moc vábně teda. Co říkáš na šlechtičku? Přijel jsem punčochář a navařil dneska. Jdeme spát. Vlastně píčo. Zdar, dobrou. 8:30. Stávat se mi teda moc nechtělo. Ale zase na snídaní dneska budou 2 tréninky. A co, snídaní nic moc? Tak mám natočím snídaní a uvidíme, no. Není to zase tak hrozný, jak to vypadá. Jak říkal Dave. Dave ukusil, že to je naprosto šílený. To tak hrozný to není, ne? Po snídaní jsme si teďka dali hodinovku v postýlce, nespali jsme a čeká nás první trénink dne. Teďka jdeme do posilovny. Z toho vám bohužel asi nic teda nenatočím, protože si tam neberu mobil ani na trénink, ale řeknu našim skvělým masérům, ať mi to zase natočí něco. Jsem po tréninku, já už jsem si dával sprintíky, takže top, měl jsem i nějaký centry a vůbec mi to nebolelo. A co to, jak jsi užil trénink? Dobře. Lidi, bohužel s tímhletím magorem se nedá natáčet, protože jeho vyjadřovací schopnosti jsou na úrovni Pavla Gasčíka a Michala Černáka. Jaký článek? Máme polední pauzu a zahráli jsme si je na hálko.
Tak jsme po druhém tréninku, já jsem měl jenom lehkou posilku a nějaký nahrávky na hřišti. A myslím si, že kluci dělali střelbu, viď? My jsme dělali střelbu, no. Kolik z toho chytil, kámo bráško? Asi tak jako všechno, no. Možná jeden gól jsem dostal. Lidi, tohle to je novodobý Ter Stegen, bych chtěl říct. Ty šrotér. Ty jsi šrot. Ty furt prohráváš jenom, ty vole. Lidi, kdybyste potřebovali sypače kreativu, tak Ambis tady sype kreativ, akorát ho nasypal do špatný. Do špatnýho hrdíčku zabral. Chceš kreatin z nohy? Píči. Takže dobrý ráno, je středa, máme třetí den soustředění, venku se ježí jako blázen, možná ani nepůjdeme na hřiště do Polko. Teďka jdeme ještě na nějaký focení s Ambim. A běž. Nakonec jsem udělal docela hezky, takže tady nám nezrušili, takže top. Už jdu na hřiště. Tak tohle není úplně tady počasí. Už jsem si říkal, že by mohlo být teplo, ale... a nesněžit, ale... to tady mám vločku jako kráva. Dobrá polívka? Kuřecí masíčko s rýžičkou. Češi, do toho. Pome. Jak to dopadne dneska? Ambi, povídej. 6-2 pro ten náš. To je mocný. Dobré ráno, moc se omlouvám, včera už jsem nestihl nic natočit, protože jak asi víte, tak Češi prohráli s Kanadou v prodloužení, takže už jsme neměli úplně náladu, víte, byl jsem zklamaný strašně moc. Strašně moc. A pak už jsme jenom koukali na Ligu mistrů, už jsme spát a teďka nás čeká poslední trénink a jedeme domů. Tak už valíme home, máme po soustředění, 4 dny uběhly jako voda, viď? A jaký byl soustředění, jak se to užil? Poprvé na trávě za tenhle rok, takže docela dobrý, ne? Dobře. Jo, pozor. Tady někdo vařil? Já to dobrý. No tak, já to jdu taky ochutnat. A samozřejmě regenerace u nás doma musí být. Tady máme takhle bazének. A můžete se rovnou koukat na teleku třeba. Jo. Os. Bazének. Takhle gaučík. Záchodeček. A tady mistr Svartík. Pořádně zatní. Ty, ledovákáč se sprchou. A sauníčka. Co špinavý sklo vůbec nevnímejte. Dobré ráno, je 8:30, zrovna jedu do gymu. Do Exploru fitness na Příkopech. MHD pojedu asi po 5 letech, budu se asi muset koupit lístek, nebo jak to funguje. Tak jsme tady v Exploru, fitness na Příkopech, jdeme si zacvičit. A něco pro vás natočit samozřejmě. Lidi, tohle je člověk, který stojí za všema videama. Já vypadám jak bostem, nejsem ostřený. No, to neřešte, to je. Ještě jsme nezačali cvičit ani a už tady posedal na gaučíku v klidu úplně. Vojta tady má nějaký problémy s kamerou. Jaký problém, žádný problém. Přísám, tady to nejde točit, protože vypadá za absolutní šašku, když tady je asi 1000 lidí, ty vole. A ty tady, je to jemně nekomfortní. Ale... Je to lehce nekomfortní, všichni na mě čumí jak na nějakého šaška, což teda jsem mimochodem, ale to jsou moje zkusti, no. Teď jsem vyšel z posilky a musím říct, tady na Příkopech, tak je fakt krásně dneska. Asi půjdu někam na procházku, nebo mohl bych se jít dneska otužovat. Ty vole, dlouho jsem nebyl teda, a upřímně, abych pravdu řekl, že je fakt hezky, svítí sluníčko, takže se půjdu otužit. Chtěl jsem si ještě vyzvednout svoje nové kopačky od Decathlonu. Hraju poslední měsíc, vlastně od začátku přípravy, tak hraju s kipstama.
právě proto, že jsem navázal novou spolupráci s Decathlonem a musím říct, že kipsty mi dost sedí. Mě docela to. Co? Jak se ti líbí? Dobrý. Asi 10. Dobrý, 10. Trošku se zvedni ty tepláčky, ať jsou vidět. Jo. A teďka rychlý nohy, zkus. Jo. Jo, dobrý. A ukáž, jak bys kopala do míče třeba. No takhle ne. To není bodlo, lásko. Teď jsi mě zase natočil. Nenatočil, to není vidět. Jak jsem říkal, jsou 2 stupně. Není to úplně ready, ale let's go. Ty vole, se musím oholit, když to je studa. Trošku se rozcvičíme. Ty hamba, ty fízle, ty vole. Dobré ráno, máme sobotu, 8:30, teď jsem přijel na stadion. Dneska už je čeká, doufám, nějaký těžší trénink a zítra už mají kluci generálku s nějakou 5. německou ligou. Ahoj, ahoj miláčku, ahoj, ahoj. Teď jsem přijel z tréninku a Segra tady si dělá podle mě snídaní. Jsi teďka vstala, viď? Tak to je vrchol, lidi. A ještě si potřebuje půjčit moje auto. A co jako? Dělá si snídaní ve 12, potřebuje si půjčit moje auto a ještě lže. No nic. Wow! To snad ne. Jdeme do VIPčka. Takže se docela těším, mám hlad. Dáš si popcorn? Dám si fokáču s bylinkovým máslem, toto miluji. Jo, to já taky, ale jestli si dáš popcorn nebo spíš na čosky se sýrem. Popcorn, šuka, sýr, to je jasný. Souhlas, já taky. Jasný, Já oboje lidi, ne? teda. Přece. Trošku jasný. Taste test? Tak to kuře je top. Názor na film Agi, řekni mi ho, upřímně. Takový depresivní. No nic, jdeme spát lidi. Dobrou, zítra zápas. Fakt. Jo, no já ne, ale kluci mají zápas, tam trénink. Ten Abend. Vyrážím na zápas na Žižkov, dneska se budu teda jenom koukat, to zítra totiž začínám v plném tréninku, takže se mega těším. Hlavně se těším už na ty zápasy, protože 3 týdny, už to je 3 týdny, co jsem zraněný. Už je to tady ready. A tady legenda Ondra Kudela. On this road to the top, I don't stop on the way. You better pick up and give me this money like it's a sticker. You're the type that want a six-pack. Generálku jsme úspěšně vyhráli 4-1, od úterka už trénuju, těším se na to po 3 týdnech a 1 dni budu trénovat. Fakt se na to nesmyslně těším. Všechno nejlepší. Jo, 26. Má narozeniny. Co ten Arsenal, necháš to ujít zas? Tu Premier League? Názor tady? Lidi, tomuhle frajerovi je 26. Vypadá tak asi na 15. Napište do komentářů, na kolik vypadá. Já bych chtěl, aby zaspíval Šino má narozeniny. Budeš na YouTube známej, kam? Budeš známá osobnost. to nechci dělat. A kam jdeme na jídlo? Takže máme všichni strašně velký hlad. Jo. A je čas večeře. A hlavně Šimovi na rozky. A Šíma na rozky. A to znamená, že nás Šíma zve. On to ještě neví. Osíček. On to ještě neví. Ale potom to všechno zjistí. Souhlas. Jdeme na sushi. Kyoto. Kyoto. To je reklama zadarmo. Těším se. Tady je náš oslavenec. Konečně. Názve. Ještě o tom nevím. Ten název Ještě o tom nevím. Přesně tak, dám si všechno, co tady mají. Hej, počkej. Proč nešel Martin, vole? Tady má i pivo. Martine, ty tady máš i pivo. Martine, ty vole. Ale to už je, jo? Ty vole. Podívej se na tu krustičku.
Lidi, děkuji, že jste dokoukali tohle video až sem. Byl to můj první vlog, takže prosím mi napište do komentáře, co mám zlepšit a co bych mohl udělat líp. Tohle je ode mě všechno, takže se loučím. A pokud byste chtěli další vlogy, tak mi to napište, dejte like. Čus!